Dobrý den, jmenuji se Gabriela Premusová a ráda bych vám pověděla něco o typu postavy jablíčko. Jablíčko je typ postavy, který je spíše kulačí v příšku, má krásné hubené ručky a krásné hubené nožky. To je jeho plus, takže toho budeme využívat. Každopádně partii bříška se spíše v tom oděvnictví snažíme zakrývat. To znamená, co pro vás není úplně vhodné. Váš nepřítel číslo jedna je opasek, zvlášť takto kovový je vybíjený, protože je lesklý, ještě výrazný, takže když na černou dám například teďka v tuto chvíli tuto béžovou, tak to bude absolutně tragédie, protože všichni se vám budou dívat právě na to místo, kam úplně nechceme. Já mám za sebou záměrně kabáty, abychom si ukázali, jaké kabáty jsou vhodné právě pro ty postavy jablíčko a jaké raději nechat v obchodě, a nebo doma ve skříni a pořídit něco, co pro vás bude mnohem lichotivější. Pro ty postavy jablíčko rozhodně nedoporučuji kabáty, které mají absolutní vyštíhlení. To znamená hodně obtažené v partii bříška. Zvlášť pokud máte velikost třeba 44 a výš, tak tam vám to udělá opravdovou neplechu, zvlášť když použijete v pase vazačku. Přestože by vazačka byla ve stejném barevném provedení, jako je kabát, zbytečně by upozornila na pas, který chceme, aby oko přešlo opticky a postupovalo spíše do partie bot, kalhot nebo někam níž. To znamená, je to jednoduchá geometrie, upoutat pozornost nahoru a dolů, to je váš důležitý bod číslo jedna, jak pracovat s vaší postavou. Ukázali jsme si, co ne, to znamená v žádném případě ne přepásávání v pase a to prosím ne ani u oversize modelů, kdy vlastně máme třeba absenci ramenních švů a právě ramena nám definují postavu a dokážou dělat divy. To znamená, jestli chcete s módou trošičku vyštíhlit tu vaši siluetku, pamatujte, že nejsnazší způsob je nechat definovat ramena. Definovat ramena můžeme plně u polovyštíhleného kabátku, který pořád jako ty linie toho vyštíhlení má, ale všimněte si, že je tady jedna dlouhá čára, která se říká vertikála a ta vás zvedá do výšky, vzadu je to samé a navíc je zde kapuce, která, jak jsem již říkala, veškerou partii přenese na vrchní část. No a pak tady máme zdobení, které ale rafinovaně nevychází z pasu, ale vychází až od boku a krásně tak tvaruje spodní partii. Kabát je vyroben právě tak, aby nebyl přepásaný v pase, aby tam byla opravdu ta vertikála. No a tady už vidíme ty linie a zase ramena vám budou tvořit další vertikálu. Takže tak jednoduché to je. Prostě potřebujeme tam dostat tyto linie. Jakmile jste jablíčko, dostáváme ty vysoké linie a bude to tak. Dalším momentem, kdy si řeknete, dobře, nechci ale zipový kabát, chci tam knoflíky, tak máme snadný model, který je opět vyštíhlený. Vidíme, že je tam ta siluetka, není to žádný petlovitý kabát, žádný rovný kabát, ale opět si můžeme ukázat jednotlivosti, které právě definují ten střih. A to jsou sazená ramena, úplně klasicky s vycpávkami, zase je tam kapuce, to znamená zipy, dokonce svarovské kamínky, to znamená něco, co upoutá pozornost. Máte svůj starý kabát a nemáte tam tyhle ty atributy a teď jste smutné a říkáte, no jo, stačí barevná šála, to znamená šátek, šála, něco, co upoutá nahoru pozornost od této partie a rozhodně nepřepásávejte pásky. Přestože bychom řekli, že dvojřadé zapínání není vhodné pro ty postavy jablíčko, tak tady nám to rozhodně zachraňuje střih a právě šikminy, které máme zde v podobě kapes, které právě zase definují trošičku ten tvar. Takže vůbec se toho nebojte, milé ženy. Někde vám řeknou, že dvojřadáky nejsou vhodné pro vaše postavy,
Ano, ale ono záleží na tom, jestli je tam klasická fazóna, to znamená klasická fazóna tady tato, anebo tam právě máte tu měkkou, hebkou a nadýchanou fazónku nahoře. Přesto podotýkám, že se musí jednat o vyštíhlenější formu, aby vám nepřidal ten kabát nahoře, ale i v oblasti pasu. Já věřím, že to video bylo pro vás užitečné, protože teď už snadno víte, jaký kabát se vybrat ve chvíli, kdy jste typ postavy jablíčko.